Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěl ukázat, jak funguje nabíjení nového Nissanu Leaf. Nejdříve si ukážeme, jak to funguje doma, nabíjení ze standardní zásuvky a pak si sjedeme někam na nějakou rychlonabíjecí stanici a ukážu, jak to funguje tam. Než ale začneme, tak je potřeba si říct, že máme dva druhy nabíjení. První typ nabíjení je nabíjení střídavým proudem, tomu se také říká pomalé nabíjení, a druhý typ je nabíjení stejnosměrným proudem, tomu se říká rychlonabíjení. Když nabíjíme střídavým proudem, to znamená pomalu, tak používáme zaprvé teda kabel nějaký dedikovaný, který je k tomu autu dodávaný, a využíváme pro to nabíjení palubní nabíječku. Palubní nabíječka má nějaký určitý výkon, u každého auta je to trošičku jinak, u Nissanu Leaf je to 7,2 kW a to nám určuje, jakým maximálním výkonem můžeme nabíjet. To znamená, těch 7,2 kW není moc velký výkon, některé auta to mají samozřejmě rychlejší, ale proto se vlastně nabíjí jakoby tímhletím pomalým nabíjením, hlavně v noci, nebo když to auto někde stojí třeba v práci. To vám absolutně stačí. To znamená, za tu noc, cirka, já nevím, kolem třeba 5-6 hodin, jste schopný nabít prostě něco třeba kolem 140 km. Záleží na tom, jak dlouho budete nabíjet. Já nabíjím standardně cirka kolem 2-3 hodin, když potřebuju, a dobiju se nějakých 30-40 km, že já toho moc za den jakoby neujedu přes týden. Pak se používají teda ty rychlonabíjecí stanice a ty používají teda stejnosměrný proud. A tam vlastně už nepotřebujete vůbec tu palubní nabíječku toho auta a nabíjí se ta baterka přímo. To znamená, pak je to o hodně rychlejší. Dneska ten maximální výkon těch rychlonabíjecích stanic je cirka kolem 50 kW. To znamená, vidíte, je to prostě třeba 6x rychlejší, 6x, 7x rychlejší. To znamená, na té rychlonabíjecí stanici nabijete vlastně, já nevím, třeba z 20% do 75% za nějakých 25 minut. Teď si ukážeme kabely, které jsou dodávané k autu. Já si tady odevřu kufr. Takže prvním kabelem, který se používá nebo který se dodává k tomu autu, je takhle kabel, oni tomu říkají v Nissanu Mod 3. Je to kabel Menekes. Z jedné strany samice, z druhé strany samec. Teda ten kabel se používá pro pomalé nabíjení, teda střídavým proudem, buď na rychlonabíjecí stanici, která má možnost i pomalého nabíjení, anebo na wallboxu, což je taková krabička, kterou máte doma na zdi, která podporuje nabíjení vyšším výkonem než, než ten druhý kabel, který vám teď ukážu, který se jmenuje FSE. Ten druhý kabel, to je kabel, který se používá do normální zásuvky, to znamená, nepotřebujete investovat do žádného wallboxu. Já ho mám takhle schovaný v takovýhle dřevěný kapličce, kterou jsem si udělal, aby na to nesvítilo slunce a nepršelo. Sundáme tady takhle tu střížku. Tak, podíváme se dovnitř. Tak, udělal jsem si takový držáček tady na to, aby jsem to právě měl podobně jako funkce toho wallboxu. To znamená, nabíječka je strčená do normální zásuvky 230 V 16 A. Tady dole máte jednotku, která vlastně komunikuje s tím autem. Maximální výkon tady té nabíječky je 3,6 kW, to je daný vlastně tou zásuvkou, a vlastně většina všech jakoby domácností používá maximálně jističe do 16 A, většinou ne 32, takže z toho důvodu to je ten výkon takhle omezený. A na druhé straně máte kabel Menekes. Ten se strká pak přímo do toho auta. Já si vezmu klíček, odemkneme si port, tak, odevřeme. Teď budeme používat teda pro to pomalé nabíjení tím střídavým proudem tady tohle. Tady ten konektor s tím oranžovým víčkem. Vezmeme si kabel, sundáme z něho ochranu, která nám chrání před nečistotama ten kabel, a zasuneme. Vidíte, kaplička je osvícená, abyste na to viděli. Takže zasuneme kabel. Tak, ten zvuk, který jste slyšeli, tak to byl zámek toho kabelu, aby vám ho nikdo neukradl. A teď by to auto normálně nabíjelo. Mě teď nenabíjí, protože mám odložený start. Vidíte, jak blikají postupně ty jednotlivé diody, ale my si ukážeme, jak to přinutit, aby to nabíjelo hned. To znamená, půjdeme do auta. A tady takhle vedle volantu máme tlačítko vlastně, kde ten odložený start můžeme vypnout. To je tohle to tlačítko. Takže když ho teď zmáčknu, tak to zapípalo a už nám to nabíjí.
Teď vidíte, že vlastně nabíjíme, poznáte to tak, že vlastně bliká ta dioda. Podle toho, která ta dioda bliká, tak vám to ukazuje vlastně bez toho, abyste museli zapínat to auto, na kolik procent máte nabito. Když bliká ta dioda napravo, tak máte nabito od 0 do 33%. Když ta pravá svítí a bliká ta prostřední, tak máte nabito mezi 33% až 66%. A když takhle tyhle dvě svítí a bliká ta poslední, tak máte nabito nad 66%. No takže tohle bylo dobíjení doma a jedeme na rychlonabíjecí stanici. Jsme u rychlonabíjecí stanice Pennymarket od společnosti E.ON. Tak, ukážeme si, jak to tady vypadá. Každá ta stanice vypadá trošičku jinak. Tady u této teda máme takhle tři tyhle ty konektory. Tenhle ten konektor je pro pomalé nabíjení. Je to zase zásuvka typ Menekes. Tady bychom použili ten kabel, co jsme si ukazovali poprvé. Ten mod 3, to znamená Menekes a Menekes do auta. A tady tyhle ty dva konektory se používají pro rychlonabíjení. Shademo se používá pro Nissan, nebo ještě myslím, že pro Kia Soul. Tenhle ten druhej, CCS, se používá pro ostatní auta, jako je třeba e-Golf, nebo Ioniq a další. Můžeme se ukázat, jak vypadá, jenom abyste viděli. No, takovýhle hybrid vlastně Menekesu a ty spodní dva piny jsou právě na to rychlé nabíjení. To tam nejde vrazit zpátky. Tak a tady vlastně máme Shademo, kterým nabíjíme my. Tak, funguje to úplně stejně. Jako když jsme nabíjeli na pomalo, to znamená odevřeme si ten port. Teď budeme používat teda tu druhou zásuvku, právě to, na to rychlo nabíjení, na ten konektor Shademo. Tady si takhle vezmeme ten kabel, strčíme ho do auta. Tak, standardně byste potřebovali pro jakoby nabíjení nějaký RFID chip, kterým se aktivuje vlastně ta stanice. Tím, že to je pilotní projekt Pennymarketu a E.ONu, tak teď ta stanice je zadarmo, takže nic nepotřebujete. Tady už nám píše, že jsme Shademo připojili do auta, připojení OK. Takže stačí dát jenom start. Probíhá příprava k nabíjení, nastavení komunikace. Teď to uzamkl ten konektor v tom autě, aby nešel vyndat. Tak, příprava k nabíjení, zajištění bezpečnosti připojení a nabíjíme. Tady vám ukazuje teda, na kolik je auto nabito, na kolik procent a za jak dlouho bude nabito do 90%. Tady pak to ukazuje čas, jak tady jste strávili na ty nabíječce a dodaných kWh. Tak, pěkně nabíjíme. Tady nám zase blikají krásně ty diody, takže právě vidíte jak z pozice z auta, tak i z pozice venku, na kolik máte přibližně to auto nabito. Ještě se tady vrátím tady k tomu konektoru na to pomalé nabíjení. Tady u této nabíjecí stanice to je dělané tak, že tady máte vlastně jenom tu zásuvku a potřebujete fyzicky ten kabel. Některé stanice tu zásuvku nemají, mají tam přímo ten kabel jako takový, takže to můžete rovnou napojit do toho auta a nepotřebujete mít svůj vlastní kabel. Tak, když chceme teda ukončit nabíjení, tady dáme stop, odemykání konektoru, teď to cvaklo, konektor se odemkl, konektor je odemčen, dáme OK. Prosím, vytáhněte konektor, vrtejte držáku, takže vytáhneme konektor, vrazíme do držáku a je to. Zavřeme a hotovo. Tak doufám, že vám video trošku osvětlilo, jak se nabíjí elektromobil a jak to vlastně vůbec funguje. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like. Pokud byste chtěli na něco se zeptat, tak napište dole do komentářů. No a příště u dalšího videa. Ahoj!